Zdravím vás, přátelé, u dalšího dílu. U 20. dílu. Jubilejní 20. díl. Co budeme dělat v tomto díle? Nevím. Nevím. Uvidíme, jak se připojíme na náš Robéculus. Já se ještě nastavím všechno. Nedávno jsem si čistil klávesnici, repráky. Monitor jsem si vyčistil, počítač vůbec jsem si vyčistil, krabici, takže je to čistý, krásně, klávesnice je čistá, už tam není ten bordelní, ale to nevím, jestli vás zajímá, a my se pustíme hned i hned do hry. Dlouho jsem to prvně nehrál, tak si to nastavíme nějak, tak. Teď jsem si kupoval nedávno Score, časopis za 200. A k tomu jsem dostal samozřejmě hry v hodnotě prý 7700, což je podle mě krásné číslo, což je podle mě hodně. A například na Steam jsem dostal City Life 2012, či Bowl Busters, ne, počkej, jak se to jmenuje, Blood Bowl, takhle se to jmenuje. A potom jsem ještě dostal na Steam Confrontation, teda zatím jsem hrál hlavně to City Life, protože kvůli tomu jsem si to, samozřejmě koupil jsem si jako vůbec časopis, abych si mohl číst, ale z těch her mi to asi nejvíc nadchlo ten Cities XL, ne City Life v Lubnu, Cities XL 2012, takže nadchla mě ta hra, pěkná velice, ale to teď, co se odehrálo mezi těma 4 dněma, co jsem nenatáčel. V brzké době si založím i facebookovou fanpage. Myslím, že založil jsem to, ale ještě jsem to nepublikoval, ještě je to vlastně, můžu tam jenom já na ten fanpage. Takže vy neuvidíte, co já tam zatím vkládám, obrázky a tak dále. A již brzy teda budu mít facebookovou fanpage, takže určitě, kdo má Facebook, dejte like, pak to tady samozřejmě si sem hodím k videím. No a my se teda pustíme ještě vydat nějaké to zbylé koření, které na nás tady čeká. Zelené, modré, hlavně modré, to žluté, tady máme purpurové, no, purpurové. A navíc na nás opět někdo útočí, no, opět na nás. Takže ho půjdem zničit, zapomněl jsem si dát, jak se to jmenuje, no vy víte, stopky, jako vždycky si dávám, pozdě, tak už je mám a vidím, že na nás utočí nějaký purpurový. To je špatný, protože to jsou ty, to jsou hrubeš, ne, to nejsou hrubeš, štěstí, to jsou možná tmen, mají tmavší barvičky, ale začíme během chvilinky, co to je jasný. Tak do nás šijou, ale my do nich jedním laserem, stačí jedním laserem, všichni jsou mrtví hnedka, krásně rychle jsme je zničili, vybereme si tady jejich asi lodní zásoby, ať se můžeme za ně opravit, máme 8 milionů, což je pěkné číslo, tak my se za to opravíme, protože oprava nás nestojí ani více jak 2000. A prodáme tu purpurové koření, to myslím, že je hodně docela, tady to, tato cena. A někdo říkal, ať už se podívám konečně doprostřed galaxie, to už jsem říkal možná i v minulém díle. No, pokusím, ale já jsem chtěl vlastně ten lepší pohon a vlastně na dnešek jsem vám to možná slíbil. Že se tam podíváme, no. Teoreticky, tak jo, podíváme se tam, peněz máme hodně, proletíme červí dírou. Snad mám vůbec zaplý zvuky, doufám, že ano, když ne, to vůbec nevadí, protože to je fakt jenom to hučení, což mě sere. A UIP, nezapomeňme na UIP, a poletíme tedy blíže k té galaxii, to sáhneme. Počkej, musíme tamhle galaxie, takže letíme správně. Další hvězda, další, a tohle už jsou hrubeši. Ti, co nás moc rádi nemají.
Takže my tady nějak rychle přeletíme. Mám snad zásoby různých, doufám teda, že mám zásoby různých těch, ale tady je nezabraná, takže tady bychom teoreticky mohli zničit hrubeše a trochu si oddáchnout. Myslím, že mám zásoby. Pravářský balíček, máme jenom jeden, což je špatný, což je velice špatný. Že máme jenom jeden. Tak šup nahoru. Ještě rychleji nahoru. Protože oni nás nezničí a to je špatný, to je velice špatný. Takže pojedeme zpátky. Pojedeme určitě zpátky, já nechci být zničen. Tak jo. A nebo se podíváme, a tady jsou opět ty hrubeši svině. Když nás nemají rádi. No, tady to jde nějak strašně pomalu, což... Ale točkej, tak tady máme chvilkovej takový ten klid. Můžeme se opravit. Tak a rychle bychom to mohli přejet. Už nám to docela dost rapidně zmenšuje. Tak, tady máme opět takový klídek a koukneme se střed galaxie tamhle. My to máme s nastrašně malým... My nemůžeme skoro lítat. Tak tady určitě budou taky hnubeši, asi vybouchneme, ale to vůbec nevadí. Jo. A ono to vadí, jo, samozřejmě, ale je to hra, tak... Hodně životů. Vždycky bych se u nich mohl opravit, pokud mě to dovolí. Klid, klid. Vždycky bych je mohl také přebrat, protože opravím, to mi asi nedovolí. Tak tak na ně koukám, takže zkusíme přebrat, aspoň tady tu planetku, ať se můžeme opravit. Jo, to nemůže být zase tak těžký, přebrat tuto planetku, vždyť. Zamrzla, ale mají pěkný budovy. Tak, zkuste se trefit. Tak, zničili jsme jim jedno město. Druhé přeberem. To tady je. Tak. Já opět ne, tak jsme váleční štváč. Vyvali jsme mezi nimi válku, což jsem vůbec teda nechtěl. Ale dobře. Ty furt do nás útočí. Což není dobrý, ale není to ani no je to špatný. Tady, vážně štváč, svolání, super. Dobrá věc, ale my si tady vystavíme si tu provizorní základnu, ve které se teda opravíme. Koukneme se do obchodu, prodáme jim, neprodáme jim nic. A půjdeme opět někam do hlubin. Hele, zatím na nás neutočí, ale hned tak vylezem. Teoreticky bychom si mohli zapnout štíty, který teda... Jo. Vyváci vylezí ve všudu, když nebudete klást odpor. No tak to je logický. Jenomže my nechceme umřít, jo. My nechceme. Tak jo, tak já nevím, jak se dostaneme blíž k tomu. Tomu středu galaxie. Tak tady nějaká hvězdička, tady hvězda, tady a tady. Tak to rychle přelítáme. Opět když tak se pokusíme přebrat jejich planetku. Tak to je docela blízko, ale... Tady už je to daleko. Tak to je špatný. Tak zkusíme takhle nadletět. Poletíme tudy. Tady jsou jakési jejich planetky, tak je přeberem. Teda alespoň se o to pokusíme. Takový válečný díl tento bude. Tak dvě opět takový nic moc. Máme že jo mega bombu, což je super, protože ta to hodně poničí, pak se rychle opravíme, opět jdeme někam do prčic. Tak jo. Jo, tak to jsem, pane bože, ani nechtěl. Zapnu štít. Vezmeme si peníze. Opět si tady zřejmě asi postavíme
Počkej, myslím, že nevím, jestli štít funguje i v, tady. Tady. Ne, tady nefunguje, takže nevadí. Nevadí, nevadí. Nějak se zkusíme doplahočit tedy k těm nepřátelům. Teda do středu galaxie samozřejmě, ne k nepřátelům. Od nich se zkusíme spíš... No to je hodně daleko, co? Nečkejte zpátky, takže zpátky. Sem. Tak, tak, tak. A je to horší, je to špatný rychle, rychle přebrat tuhle planetku. Protože se nám to nepovedlo. Jo jo, je to tady těžký se dostat až k tomu středu, protože to nejde, že? Tak jde to, myslím, že jsme se objevili dokonce ve středu té galaxie, což by bylo super, u středu. Bude to těžký se tam dostat. Pokusím, no, myslím, že jsme u tom středu, což opravdu, ne, tak nejsme u středu. Ne, jo, jsme. Jsme jenom o trochu dál tomu středu. Tak já tady vlastně nemůžem, takže tady musíme nadletět a pak to třeba tady vzít oklikou. Tak nějak to prostě tady musíme přebrat, ne přebrat, prostě proletět. To je daleko. Tudy. No a tady teda rychle přistaneme. No tak teď pomáhat našim bohužel asi nebudu. Tak jo, tady rychle přistaneme. Zničíme enemáky. Dáme tam megabombu. Schodíme megabombu, dáme no megabomby možná dvě. Tak, poletíme dál. Jsme hodně poškození a nemáme... Jo, máme opravářský. Jo, můžeme se opravit tady tím balíčkem. Takže je to good. No, ale oni nás drtějí rychleji, nežli světlo. Můžeme to přirovnat ke světle. No, hodně rychle nás drtějí, takže já takhle schodím bombu a poletím a umřu. Jednoduchý. Pokusím se nějak prostě udržet, dokud ty štíty... se mi nějak nezapnou, nebo nesaktivujou. Nebo se takhle opravím a pojdeme sem. Asi tak, prostě to nejde. Tak jo, vezmeme si štíty a půjdeme je zničit. Protože tohle je válka. No tak, půjdeme do toho města. Tady jsou všude ty animáci. Štíty ještě můžeme furt využívat. Krásně nám nic nedělají. Pojedeme ještě sem. Oni kašlou na tu planetu, jakože na tu atmosféru, že jim je jedno, jak vypadá. Rubiši vás vyhladí. No. Bude to těžký souboj s nima, protože a tady mají to. Tak, přebrali jsme to, teoreticky, a teď sem hodíme. Naši. Kolonii. Stále do nás střílej, nebo alespoň se snaží. Tak, a protože teď je to náše, tak oni odešli. Opravíme se, prodáme zelené koření. Ještě na té cestě vyděláme, hele tyjo. A poletíme opět do kosmu. Se pokusit vydat trochu blíž tomu středu. Tady nás by mohli opustit, tak ne. Tady si nám za náma spíš ještě přiletějí. To čím dál horší. Musíme se dostat sem. Nebo alespoň bych se tam chtěl pokusit dostat. Rychle sem. Takže. Půjdeme do této černé díry. Za námi by teoreticky jít nemuseli. A uvidíme, kde nás to vyblije.
Jo, tohle je díl takový průzkumnický. Takže uvidíme, uvidíme. Pia 20 tisíc. Tak jo, jsme úplně na druhým tady v tomto hřebenu, nějaké jakési. Chtěl by to najít nějakou civilizaci. A tady je civilizace. Civilizace. Jo, tak oni jsou hodní, přátelští, tak já nevím, protože v míru. Ne, nic neudělám. Cestovatel, jo. No tak to jsem teďka docela velký. Přijetí. Přivedáš je dary 100 litrů, tak už jsme velcí přátelé. Upravím se u vás za hodně, bohužel budu muset. Monolit. Vzpružíte. Druhý. Kolonizační superbalík, ten se hodí. To se taky hodí, protože tím se opravím. To se hodí taky. Víckrát se to hodí. Mně se tady hodí zase žluté růžové koření. Teoreticky opět můžeme jít zpátky. A uvidíme, jak na tom budem. No já doufám, tyjo, že bychom tam mohli v tomto díle se doplahočit. Jo, no ale my umřem, že jo. Jasný. Tak jo, teď nás nechali být. Tak, jak jsme daleko. Kousek, strašný kousek. To je špatný, že tady je to takový daleko od toho. No, tady je to takový zapeklitý. Ajtě, to se mi vůbec nelíbí, A tady je záchytný bod. To oni jsou prostě po celý střední tady ty galaxii. Což není vůbec dobrý. A my máme jenom 3 ty piko supermetry nebo co. Prostě zautočíme na tuto planetku, opět ji přebereme, nebo zničíme spíše. No tak tohle půjde hned dolů, tady snad nebudou mít žádné ty velké, no oni prostě mají výhody. Zapneme štíty. A zničíme tuhle planetku jednou provždy. To je hardcore díl. To o tom žádná. Tak, tady přeletíme, poletíme na jejich druhé město. Prostě ho zničíme, já nevím, tady asi bomba má mega. No, to se bohužel zničí. Vememe ty peníze. Zatím si tady mezi tím někde hodíme. Kolonizační superbalík. Najdeme to jejich starobylé město, tady je. Vememe si peníze, nemůžem a teď můžem. Tak, je to opravdu hardcore. Opravíme se všechno. Máme modré koření, protože teď ho nepotřebuji, a navíc budeme mít medaily, za to, že jsme dosáhli 10 milionů. 10 milionů a už jsme skoro další tý. Tak nevadí, ale já se chci hlavně v tomto díle dostat do středu galaxie. To je můj hlavní cíl. Tak, teď jsme v bezpečí. Teď jsme teoreticky mohli zpátky se opravit takhle přes vzduch. Opravíme se, proč ne? Letíme trochu výše. Opět bychom mohli. Tady je to v pohodě, takže od středu nám zbývá opravdový kousek. Musíme si asi dávat pozor, kam letíme, jenomže jak o nás takhle jakoby zjistili, že jsme sem přiletěli, takže už o nás zase ví a už do nás půjdou. No, od středu jsme čím dál větší kousek. Což je hezký. Tady bychom si mohli založit další kolonizační kolonii prostě. Páč planetka, to je docela hezká. Ještě jich máme pár těch kolonií, takže ale když si všimnete, tak za náma prostě jde obrovský množství nepřátel. No, teď kolonie v pohodě, teď budeme chvíli. Jdeme pryč.
Tak a my se opravíme. Právě... Hele, tohle je kolonie, ve které se dá i nakupovat, což je super. Tak já si nakoupím samozřejmě o tom, to je úplně jasný. Že koupím věci, co bych uplatnil. Určitě kolonizaci, to o tom žádná. Koupíme, co ještě koupíme, koupíme. Oni stejně za chvíli vybouchnou, tahle planetka prostě tady jenom dočasně, abych se já mohl přeto. Počkej, já musím letět na jinou. A vyletět, opět sletět, opravit se. Opravím se. Zejmě koření, prostě planetka, na který budu jenom teď si pobírat ty opravovat se, dobíjet se. Prostě ty služby, no. Ale jsme čím dál blíž k tomu středu, což je super. Tak, já tam už chci být rychle. Pojď, už jsme skoro tam. Už jsme skoro tam, to je historický okamžik, protože já jsem tam někde nedoletěl. Jádro galaxie. Jsme skoro tam. Jak se tam dostanu? Takhle. Takhle bych se tam teoreticky mohl dostat. Jedem do jádra galaxie! Jsme v jádru galaxie a to tady se stane co? Pletíme do jádra galaxie. Jádro galaxie. Tak takhle podle vývojářů vypadá jádro galaxie. Co kdybych vletěl do jádra? Co se stane? Historický okamžik, koukejme se všichni! 20. díl, jubilejní díl a koukejte! Jádro galaxie. Já jsem nikdy byl. Vítej příteli. Cestoval jsi velmi daleko. A překládal jsi mnoho překážek, já vím. Cestuji si potkal řadu našich rozličných a vzdálených sourozenců. Vím. Pouze nepatrný zlomek z nich se dostane tak daleko. Já vím. Já znám je důkazem toho, že jsi hoden posobit na další úroveň existence. Tady je další úroveň existence. Kdy obýváš je pozma nečestných světů, dokud nespotřených, ale propojených. Zimní úsilí neprošlo bez povšimnutí. Ve skutečnosti se rozlilo do těch... Jsem jako byl blablabla, obmocen tvůj svět. Je na čase, aby se k nám přidal. Je to čím dál zajímavější. Přidal se k nám. Já se bojím. Jako nemám čeho, jo, ale... Ale to jsou srnky, ne? To jsou lamy, to jsou poníci. No, nevím. Někdo si říká, komu patří tenhle zádný hlas, který to líbí a má takové schopnosti. Jsem rád, že jsi zeptal. Já jsem se neptal, ale dobrá. To je naše loď. Není moc hezká, ale letí. Jsem Steve. Tak z portálu, ne? Nevím, jak se to jmenovalo. Bude propůjčena schopnost. Ano, správně, schopnost. Jej, budu čarovný. Schopnost vytvářet, šířit po kosmu život, inteligence a porozumění. Wow. Používej tuto schopnost moudře. Používej tak, abychom se jednoho dne stali jedním. To znamená jakože v přeneseném slova smyslu. Tamhle to je napsaný, víte, a čtu všechno. Jo, ještě jedna věc, blablabla. Zajímavý, nikdy jsem nebyl úplně prostě. Měl se právě pobyt poblíž jeden z našich báječných věc, kterou obíhají pořádný planet. Běž zrovna někde poblíž, určitě si zastav na snídaně krátké promítání. Proč ne? Takže na třetím balvanu o slunce. Něco mi dal. Osazenstvo života. Tak jo, nějaký malý robotek mi dal nějakou schopnost. Super. Čím dál zajímavější, musím uznat. A to je co? A teď letíme zpátky, ne? Žiju. Rychlost světla, ale... Zajímavý. Takže... Jestli takhle končí spor, tak to je velice zajímavý. Od vůňky až po střed vesmíru. Vždycky jsem si tam přál bejt. Co to jsme dostali? Osenstvo života. Použijte na planetu pro její okamžitou terraformaci. Wow.
A teď je to úplně zmatená ta šipka, nevíme kde je já, já to ty poletí zpátky. Ujum, o, o. Wow, a jak se dostanu domů? Musím zase zpátky, to ne, to prosím ne. To bude další mise, dostat se domů. Jsem dostal ještě nějakou super mega ultimátní zbraň? Ne. Jenom tohleto. A navíc ty... A navíc mám jenom 42 použití. Je špatný, ale to jádro galaxie je zajímavý. Že bychom tam letěli ještě jednou. Ne, ne. Poletíme, pokusíme se letět domů. A teď všichni jdou po nás. Co? To jsou svině. A já hlavně nemám ten portus domů. Kdybych byl nějak jiná náboženská příšerka, tak bych měl ten portus domů. Hele, teď mě nechali. Uj. Tak, tak všichni poletíme teď pryč. Šupňák, prostě pryč od té galaxie. Fujky, fujky, tady je naše záchytná. Náš záchytný oddílek. Takže my se tady opravíme, ale je to zajímavý. Vždycky. Tak jo, ale musíme teď úplně, teď musíme zpátky na naši hlavní základnu. A taky bych to měl uložit. No tak já myslím, že v příštím díle bychom se mohli dostat na naši epickou základnu. Která je tamhle. My jsme tady. Aha. Zajímavé. Tak poletíme podle tady těch tras, kde máme naše... Naše ty, kde je další poslední, hodně daleko, no tak teoreticky bychom se tam mohli dostat. Tak jo, poletíme, poletíme, máme přece ještě opravářský sup, nějaký balíček, takže je to OK, a čím dál se budeme potom vzdalovat, tak tím větší budeme mít přeci, tím větší budeme mít, to, je to blbý, teď jsem se tady zasek na tomto bodu. To je špatný, tak, tak, teď můžeme přelítnout. Rychle sem. Tak sem. Opravit. A rychle, rychle. To ukážu, což asi ne. Jsme tak strašně blízko. Ale znám můj skill dobrý, všichni odešli. Opravíme se. Zajímavý ten ale mid, ten mid celé galaxie. Pravíme se všechno, prodáme jim vůdci k poření, protože mě štve u mě. Navíc ještě... Uj, hele, habík mi bylo dostat osvícení. Dosáhli jsme osvícení. To je dobře, to je pěkný. Dosáhli jsme osvícení, ale teď musím na hlavní naši... Teoreticky musím na hlavní naši... Ne, teď to jede rychle. Tak, takhle nějak tam prostě prokličkuju. Tak, šup sem, šup tam. Kde máme naši planetku, dobrá otázka. No, tak teď jsem zmatený, teď jsem ztracen ve vesmíru. Možná bych offscreen se nějak mohl dostat domů a potom... Potom ty další, ten další děj... Mohl nechat opět, že budu natáčet. No a se půjdu asi opravit zase, protože nechci opět zemřít, že rychle zpátky. A proč se letíme strašně pomalu? Tak poletíme takhle sem, zpátky. Poletíme sem, rychle, leť. A byli jsme asi čím dál víc zničení. To je špatný, to je špatný. Ne, vybouchli jsme. Je to tady. Já bych šel domů. Já chci ale domů. No, jsme někde na nějaký planetě, kde nechci být. Možná jsme blíž ale domovu. Jo, jo, nejhorší je se dostat jak tam, tak zpátky. To je špatný, to je špatný. Takže, ale jsme teď v klidu, teď můžeme být chvíli v klidu. Když se teď podíváme, kde jsme.
galaxie je hodně daleko od nás, což je... Potřebujeme na tuto, počkej, potřebujeme na... Potřebujeme sem. Střešeně. Uj, sem potřebujeme, jo. Blížíme se našemu domovu. Blížíme se. Ujip, ale nevím, jestli to je ta ujip. Tak jo, ale jak tam ještě dojdeme k našemu domovu, to je taky dobrá otázka. I když to myslím, že taky nebude naše ujip. Tak. Netrefíme, tak. Ujip. Ne, to není naše, to není naše. Ale můžeme to zkusit. Nic nám v tom nebrání. Já nás tady střílej. Ty vado. Kdybychom to tento díl tak protáhli do 30 minutek. No, ono už to je 29 minut, 28. Los to není... LKS, to není naše planetka. No, ale není zase tak... Já bych letěl zase zpátky. No nevadí, nevadí, je to napínavý. Chci vědět, co nám řeknou ještě doma. A dosáhli jsme osvícení, to je hlavní. A zajímavá grafika, tam prostě najednou spleť všeho, co snad jde, tyjo. Tak jo, poletíme sem. Tady úplně za daleko od toho. Sem. Tady teoreticky bychom mohli sem. Sem. Kdybychom se mohli vzdělat do toho pásma, kdy nás to zastavuje. Přebereme tady tu planetku, hodíme sem kolonii, která po nějaké té době bude opět ničena, to vůbec ale nevadí. No, a nebo bychom tam mohli uložit teoreticky. Neznámý objekt. Opět neznámý objekt. Tak, přivali jsme si nechtěně, já jsem si dělal svolání. Když jsem nechtěl udělat. Počkej, když jsem nechtěl udělat zkrátku bez výšek poškodní, které působí. To je hezký. Ale to jsem nechtěl. To jsem nechtěl. A jsem to zničil na hit. Já bych rád se dostal ještě v tomto díle domů, a což se asi nedostanu. Teď se nám tady staví. Tak jo, rychle. Tak už odlítaj. Ještě takhle přelítneme. To nevadí, tady ty malinký rány nám snad nic neudělají moc. Nic v okolích nemají, tak a letíme opět. Opět rychle se zkusíme vzdálit, počkej, já to prostě nějak musím obletět, protože tam já nemůžu. Tak klikám jako o život. Sem můžeme. Už se blížíme někam konečně k dostatečné té vzdálenosti. Už se nám to zvětšilo obrovský číslo. Co se nám to teď nehorázně ještě víc. Až sem můžeme. Jo, a už jsme v bezpečí. Teda jsme v poměrném bezpečí. Tak teď si najdeme tu naši whip. Opravit nepotřebuju. Tak to někde byla ta... Ta naše whipka. Vnikli se až blablabla. Ty mě zajímáš, tady je whip. Q na konci. To je hezký, že točí hrubeši na tu planetu, ale já už se vracím domů a myslím, že bychom to mohli uložit. Byli jsme v jádru
v jádru vesmíru. Musím uznat, že borec jsem borec. A podíváme se. Chaos, jo. Jo, ta není u nás tady, takže půjdeme na hlavní planetku. Dobijem se tam určitě, to je jasný. Nepřehnaný. Blablabla. Jak to? Zajímavý. Tady to mě moc nezajímá. Ale já myslím, že v tomto díle jsme toho podnikli hromadu. Takže pokud se vám video líbilo, lajkněte. Určitě. Dejte odběr. Okomentujte, jak se vám to líbilo. A... no a už nevím, co budu dělat. Asi splním odznaky. Hodím to naplno a uvidíme. Takže to byl 20. jubilejní díl, vidíte, co jsem vám k tomu dokonce přines. Mějte se fajné a ahoj.